zpátky, zpátky! Musíme od začátku! To ne, vraťte! Filmy Příběh hraček a Příběh hraček 2 nám prozradí, že hračky jsou zpět. Vrací se do kin, kde je vůbec poprvé uvidíte... ve třetí dimenzi. Cože, to chci vidět. Páni. Vidíš? Možná Woodyho znáte. Já jsem kovboj, byl jsem hvězda. Hele, byl jsem i jojo. Jako chlapíka, co má silný charakter. Pořádně silný. Zase machruje. No jo. Ví, jak dodat událostem spát? A bravurně zvládne každou situaci. Teď uvidíte Woodyho další rozměr v Příběhu hraček a v Příběhu hraček 2. V kinech Disney Digital 3D. 3D!